Vítejte u dalšího vánočního speciálu, ve kterém předáme nevyužité vánoční stromečky našim velbloudům dvouhrbím. Tradice chovu velbloudů v zoo Praha je takřka stejně dlouhá jako historie naší zoo. K vidění tu jsou už od roku 1932, kdy do zoo dorazili samec Kauzin a samice Berta, kteří o dva roky později v roce 1934 splodili první mládě, samičku Táňu, Naší současnou skupinu tvoří samec Ibrahim, který se narodil v roce 2014 v Budapešti, a samozřejmě samice. Desetiletá Sofie, sedmiletá Morgana, tříletá Sára a roční Fidorka. Chovatel jim vánoční stromky hodil přímo do výběhu. Trochu se u nich hašteřili a odhánili se. Poté je však z chutí okusovali a to nejen jehličí, ale i kůru. Samec Ibrahim, který je tím nejtmavším velbloudem a má takový přepadávající hrb, měl stromek raději sám pro sebe. Stromky mu chutnají velice a velký zájem projevil také o naší kameru. Samice se pak střídaly u druhého stromečku. Pro většinu lidí patří oba druhy velbloudů k velmi hojným zvířatům. Ve skutečnosti je tomu však jinak. Všichni, dnes žijící velbloudi jednohrbí, byli v přírodě vyhubeni a dnes žijí pouze ve zdomácnělé formě a to v důsledku umělého vysazení. A ani divocí velbloudi dvouhrbí nemají v přírodě právě na růžích ustláno. Kdysi obývali rozsáhlá území kamenitých pouští ve střední Ázii. V dnešní době však přežívá jen necelá tisícovka a to v pouště Goby. Jsou proto kriticky ohroženým druhem. Velbloudi jsou skvěle uspůsobení k životu na poušti, Mají jen dva prsty, opatřené pružnými, nášlapnými mozoly, díky nim se neproboří do sypkého podkladu a zároveň se tak i chrání před ostřejšími kameny. Nozdry mohou velbloudi uzavřít před zvířeným pískem a i jejich oči jsou chráněné, a to mohutnými, vyčnívajícími nad očnicemi a hustými řasami. Pověstná je i jejich schopnost vydržet dlouho bez potravy a bez vody. Zásobní tuk mají velbloudi uložený v hrbech, a v době nedostatku je štěpí na vodu a na energii. Jedinečný je i jejich způsob hospodaření s vodou. Mimo jiné jsou schopni zvýšit svou tělesnou teplotu až na 46 stupňů Celzia, nebo ji naopak snížit až na 35 stupňů, čímž výrazně omezují spotřebu vody v tkáních. Také pocení u nich začíná až při 42 stupních. No a oválný tvar červených krvinek, který je pro velbloudy alamy typický, je pak výhodný při pohybu krvinek v jejich zahuštěné krevní plazmě. Když už se však velbloudi dostanou k vodě, jsou schopni ji vypít až 100 litrů během 10 minut.